Chicago. Takže přátelé, jak jsme si řekli včera, dneska jsme na trošičku větší vodě, jsme v Modřanech pod jezem, ale a už jsme tady hnedka na příjezdu měli kontrolu, jo, takže všichni, hele, máme napsáno, všechno je v pořádku a hele, jdu si vás připnout a jdeme chytat. Tak hele, mohli bychom si říct, na co budeme chytat, než přijdeme k vodě. Tady na spod máme hele tuhletu olivku, růžová hlavička a tady na přívěs máme jedno oranžový UVčko, jo, takže hele, první nához a uvidíme, co přijde a nepřijde, hele. Když jsem to byl naposled, hele, tak jsem tady byl těžce, ale těžce v nevýhodě. Ale dneska chytáme jenom krátkou, protože ještě brejle. Včera jsme tam měli to sušení na tom konopišťáku, hezky jsme si zachytali. Ale teďka je na čase chytat pěkně, hele, zase na nymfičku. Ale to vypadalo na závěr. Vypadají nymfičky vypadají fantasticky. Zatím ani drvánek, asi tady ta ryba ještě nebude, přátelé. Ještě nejsou vidět ani ouklé. Myslím, že tady je ještě čas na rybu, přátelé. Myslím si, že tady ještě na rybu chvilku. Když bude takovýhle počasí, tak třeba týden, dva, ale ono má zase přijít ochlazení, má zase začít chumenit. Takže já si myslím, že je to takový jenom takový to první předjaří, první teplo, jo, který opravdu ještě na ty ryby úplně není. Na nějakou extra velkou aktivitu. Tak nic, jdeme se podívat dolů tamhle. Ale tak jsme chvilku pokecali a nakonec jsem se ještě rozhodl, tak jako minule, jestli jste viděli naše video, jestli ne, tak vám ho hodím možná do popisku, když jsem si říkal, už pojedu domů, jo, hele, a přišla nádherná tečkovaná hele ryba, velký překvapení, měl jsem obrovskou radost. A tak hele, třeba tady teďka přijde taky nějaký překvapení, když jsem ho chtěl právě jet zase už domů, respektive možná se přesunout třeba na Rokytku ještě, ale uvidíme, jo. Nemá cenu asi líst úplně dáme nahoru, spíš to zkusíme tadyhle před náma přímo na tom rozhraní, jo, jestli tam třeba nějaká plotička nebo něco takového. Tak mi držte palce, hlavně abych se tady zase nevyštípal. Budeme taky sledovat hele hladinu, jestli se nikdy neukáže nějaká ryba. Zatím jsem neviděl, přátelé, ani ouklejku, ale udat kolečko mám.
Tak, přátelé, dáme tomu ještě chvilku tadyhle v díře. Jestli tady náhodou něco nepřijde. Ale ona je docela proud, tady to teďka na ty ryby úplně stopro není. Jako. Jsme to dělali blíž ke břehu, aby nám to pěkně vlítlo do téhle jámy dolů. Nic, přátelé, balíme to a jdeme si ještě zkusit chytit nějaký tlouště na tu, buď na rokytku nebo na botyč, to je jedno. Chci si šáhnout dneska ještě na nějakou rybu. Jsme na chviličku ještě tady na botyči, ale v modřených bohužel nic nepřišlo, voda je moc studená a to teplo, který teďka je, tak je moc krátký, takže ještě palce, hele, a já si jdu chytit nějakou tu šupinu. Ale komáře řádky, jo, to je dobrý znamení. No ale ještě by taky kroužkovaly nějaký ty rybky, jo. Ale jdeme tam na tu tůň. A já bych řekl, že to tamhle jeví aktivitu. A teďka proletěl ledňáček. Jo, tady je materiálu navíc. Já chvilku pozorovat, mezi tím to převážeme. Máme tam toho samého pikoše jako včera na konopišťáku. Ale tam jsem viděl před chvilkou jedno kolečko, tak se tam, tak se tam zkusíme ze zadu pomaličku v klidu připlížit. A budeme to chytat proti proudu, jo. Tak jdeme jim to tam zkusit nedělit. No, dneska je to teda spíš trápení, přátelé. Dobrý návod, to je otázka ještě, aby to něco sebralo. Je tam. Yes! Přátelé, chytli jsme rybu. Mám obrovskou radost. Neumíte si, přátelé, představit ani jak obrovskou radost za tady tu nádhernou ouklej, ale. Krásná ouklejka, ale. Velkou radost mi udělala. Pecka. Je tam. Spadla. Spadla, ale byla nad vodou, počítá se. Tak zkusíme to teďka pěkně po proudu. A uvidíme, jestli si někdy udělá ještě kolečko nějaký. Ale tam je dole pěkný. Pěkný sebrání tam je dole, níž po proudu. Ty vole, to je pěkný tloušť, přátelé. Pěkný tloušť, ale nakonec bude ještě akce, sledujte. Zůstaňte u svých přijímačů. Tady bude ještě akce nějaká. Pojď.
Tady je to úplně jiný braní, přátelé, než včera na konopišťáku. Ty vole, tloušť. Takže přátelé, ale vyměnili jsme baterku a třeba dali jsme tam novou mouchu. A jdeme to tam hnedka nedělit, protože tam je to pěkně chlouškuje naproti. Přímo tady pod nohama, ale. Pojď. Hergot. Mi to vytrh z huby. Je tam. Vypadá na tlouště, přátelé. Jo, tady má i tloušť. Malý tloušť, přátelé, pěkný. Takže čtvrtá ryba. Počka, třetí. Pojď. Je tam. Další tloušť. Super, pěkně se mrská. Čtvrtá nebo pátá ryba. Jo. Krásná. Je takový divný sebrání to bylo, přátelé. Jak kdyby to bylo už připotopený. No, ouklejka jsou pěkný, ale ty jsou pěkný. Pěkný položení. A myslím si, že o tom tady teďka nic nepřijde. Ale tak můžeme to zkusit, že jo, proč ne? To byla nějaká 6. a 7. ryba. Je to na pěkném místě.
Hezký, pěkný sebrání. Heligot mi to ulítlo. Je tam. Tloušť. Tloušťáček. Krásnej. 9. ryba. Pěkný nához, pěkný položení. Je tam. 10. ryba. Super. Pěkný. Tak a kroužky zmizely, přátelé. Zkusíme to tam prostě poslat zase. Jestli se nikdy něco neukáže. Jo, 11. Nejmenší tlouštík dne. No. Nic, přátelé, asi to budeme balit pomalučku. Posledních akademických 10-15 hodů, možná ani to ne. Je tam 12. Pěkný. 13. Další tloušť. Tlouštík.
Super. A posledních pár hodů tady ještě. Co by tam ta poslední rybka ještě přišla, že jo? Nic, balíme, jdeme. To by se, jo, tam musel udělat ještě jedno kolečko, abych tam nahodil. A už je dost šero. Boky, jestli vy tam něco vidíte, ani už nebudu zvyšovat ISO. Prostě tam šoupnem tam jeden náhod a to necháme to naposledy proplout. A tak, končíme. Takže přátelé, hele, máme dochytáno. Dneska jsme byli v Modřanech, na Vltavě, tam nepřišlo nic, momentálně na Botyči 12-13 ryb, oukle a tloušti, takže ale těším se na příště, na nějakém krásném revíru, mějte se pěkně, ahoj.